Ahoj, vítám vás u dalšího krátkého videa ze serveru Rage Games. Dnes je tu se mnou opět Vojta. Čau. A někdo jiný. Překvapivě. Ještě někdo bude hrát na serveru, ale já jsem se rozhodl, že už natáčet s fanouškama nebudem, protože to nedopadá dobře a ty videa jsou pak nevidejný. Nebudu jmenovat nikoho, nebudu to řešit dál, prostě budeme točit jenom, co jsme na Rage. A to je všechno. Já chci ty videa točit kvalitně. Jak se tady vytočíme? Počkej, já jsem odlučím vám době. Ježišmarja. Tohle hrabeš, no? Já se vám přizpůsobím. Jo, tady ta louka ještě na druhé straně je něco, ne? Jo. To bych dosík v tomhle díle. Jo, dneska to bude kratší. Asi naplním Vojtu jenom a pak se až přijede, tak se vystřídáme a zase naplním. Pojedu zase s Ifou jednu válku a ukončíme to, nechci to prodlužovat zbytečně. Už jsme to jednou právě natáčeli a nedopadlo to dobře, tak snad to bude lepší. Pak se jeden fanoušek urazil a odešel. Asi jo. Jako nevím, proč se urazil. Když jsme napsali jenom, že budeme točit. To je jedno, nerozváděj to tady. To bych chtěl lízátko, aby si dal. Já mu koupím lízátko. Prostě omlouvám se vám, kdo jste si mysleli, že budete ve videích, ale nejde to. Prostě já to video nebudu tam celý sestřihávat, vystřihávat všech půl textu. Jako, co tam řeknete, nebo tak, ono to pak. To vypínat nemám. Když to nejde na tu druhou půlku, tak bude konec videa. Jo, kdo to udělal, dostane ban. Ban hell. Nechtěl jsem jmenovat, ale promiň, jestli jsem to udělal. Uděláš tady asi aspoň jednu ještě, ne? To by šlo, abych se tu otočil. Jo, objedem to ještě jednou dokola. Objedete to třikrát, protože on se tam pak nedá otočit. Když vedle sebe máte na dvou řádkách narvat řezačku, i fu, ještě se přitom otáče, tak ono to na těch dvou řádkách moc nejde. Nevím, kolik mám nafty ani. O, to nějak 190 litrů, myslím se koukal. Jo, jak, na serveru jsme všechno zaseli. Jsem všechno zasel? Ne. Dostal jsem 13. My všichni prostě. Že? My všichni prostě všechno. Až se dodělají senáže, tak mezi tím já upravím tu mapu. Zaseju na tu mapu, co máme zase to na serveru. O save se nepřijde, dopíšu tam. Máme naplněnou teď asi jenom silážní. Já mu budem naplněnou tu ještě vyvozíme, než se to tam nahraje. Takže já akorát do saveu dopíšu, kolik máme, jakých plodin, třeba močku a tak. My stejně žádný plodiny máme kromě močky. Takže to nebude složitý, koupíme stroje, co jsme měli tady, asi, nebo já bych spíš v ty módy vyměnil za jiný a... Já bych zkusil spíš udělat nový mod, tak bych našel s novějšíma strojema. A to se prostě dořeší, nechte to na mě, nebudete litovat, bude to lepší než teď. Jo. Na 100%. Malinko zrychlím. Kolik tam toho máš ještě? Mám 68% asi. V té zadní? Ne, v zadní mám 40. Aha, tak dohromady. Dobře. Ale, malinko. Doufám, že nás nepřijde otravovat Tony. Co? Snad ne. Taky. Chce to spát. A dal bych nějakou pak hudbu asi do pozadí, ne? Jo, jako předtím budu pokračovat akorát ty hudby, ať tam má 40 minut, víš co, tak já tam dám hudbu. Snad
vám ta hudba nevadí, no. Tak to tichu, je to lepší než to. Takový chill tam. Než kdyby bylo ticho samý. No, přesně. Já pak spíli teda až dotočím, jak já zkusím kouknu nějaký ty mody se podívat. A nějaký zase ale ne úplně nový, nějakýho roku. Třeba ty starší John Deere a takhle myslíš, nebo? Já nevím. Ale já tam budu dávat jenom ty špičkový mody, žádný jiný prostě. Od těch dobrých moderů, z LS novinek, jako co budu vědět, že jsou dobrý, jako tak ty tam dám. Ale nejraději tam budu dávat z oficiálních stránek mody. To bude asi to nejlepší. A pak od těch moderů, co mají třeba stránku na Facebooku, jak dělají mody. Jako je AgroSketch, tak ono jich je víc. Tak to tam budu házet. Pak zatroubím, až budu plnej. Dobře. Randa. Ty jeden, teď si budeš platit ty brzdový decíčky, co jsem ošoupal kvůli tomu. Já taky musím zabrzdit kvůli tobě. Proč? Protože jsem jel moc napřed. Ale to je. Skáče tachometr. To už je jako opravdu, jo. Pojď to tak všetce vyměníme, já to odvezu, ne? Ať nečekám. Tak jo. Rozsvítíme. Ono to stejně nesvítí, jo. Zapneme mák, máme druhou vlečku, tak kdyby náhodou. Hele. Zapadu po silnici, to vychází. Ještě, aby se měl tady. Tady. Zase jdu pod slámy, no dobře, tak já to slovo řeknu, tě to je. To není zase tak hrozný. A po minulém videu jsme to řešili. No právě kvůli tomu jsem to tam nedal. A mezi tím zčeknu ten Facebook. Mám být jako Ken Block nebo pojedu normálně? Jak chceš. Tak ono se tomu někdy nevyhne. To rozhulíme tady pořádně, to video nemá do hodiny. No. Dej tomu plný knedlik. Já když jsem byl malý, tak jsem říkal místo knedlík, knedlík. Dej mi knedlíky, jsem to říkal. To bylo jako, abyste věděli, že jsem opravdu ten blinker zapnul. Jestli to bylo teda slyšet, já nevím. Bylo? Vojto? Ne, vím, nebylo. Já jsem blikal jako kusou. Aha. To nebylo slyšet? Ne. Tak toho. Ale to jsou grády. Tyjo, teď bych měl přibrzdit. Doufám, že nepojede něco proti směru. No já jedu. Vážně? No. No víš. No pro. Vyhodíme blinker, když je tady pusto prázdno, ale bez tak. Jen ho pěkně přijíte. Ne, už dál nepokračuj. To je nevhodné. Máme bavoráka, jsme škrábli, ne, kecám. Možná nějaký to bahno tam na něj odletělo. Tady to vyhulíme pořádně. Pouštím si to nevím. Tamhle billboard na nás. Jen ho pěkně vítej. Já jsem teplejší než ty. Vážně? To máš pravdu. No. ten, kdo nezná tu písničku, jak si bude říkat jako co to mele. Jsou Morčata Twilight. Reklama. Píp. To nesmíš, Vojto. Ty, já to nebudu zpívat před nás, to ještě nahlásilo, víš co? Ne. Ty zpíváš moc kvalitně, tak by nás to opravdu nahlásilo. Jen když tu spát, si se nechám pakousat. Fakt, jo, je to fakt. Aj, ten musím vystřihnout. Tak, jak píp.
Zvážím se ještě pořádně, ne? Aaaa, lagy, Vojto, nedělej to. Tak, to tvoje zpívání. Ale jako nevidím ani kolik váží, no snad mi to potom řekne bába. Tykca, jak pípa. Je na vás nějak. Slyšel jsi, já. Doufám pořád za playblinker, já to nevím. Jak pípa. Ježišmarja, já jsem urval kolo vovo blbý. Ještě, že to je virtuální realita, která není dokonalá, tudíž to nemělo kolizi. No, ona to virtuální realita není, ale tak teď... Zadlhne mi zrak. Mrdne mě šlak. A pěkně se to sypá. Neříc na to, že s Jirkou mádlá, ne? Teprve si... To jdu ještě na Facebook. Jak se jmenuje, jo, tady to. Jo, abyste nemuseli čekat, tak já se teď přemístím na pole. Jo. A můžeme jet s Vojtou. OK, takže se blížíme k Vojtovi. Který jisto jistě už sedí v řezačce, celý natěšený. Jo. Máš tam nastavený ten páč? Máš. Mám. Super. Jak pípák. A pak dělat a... Ne, můj brat nahlásil, já vím, zpívám moc kvalitně. Já vím, no. To je škoda. To ještě objedeš tady ten kousek, já se nadjedu, aby si do mě nešťouk. Nemůžu říct, co bych měl říct. Zadní částí řezačky. Já tě nenabůra. Zadní část. Já můžu vypnout ten majáček. Nemyslí jako... Vojto, ty nesvítíš. Proč bych svítil? Teď jsem na poli. To je jedno. Je to bezpečnost práce, víš co? Co když ti tam vskočí nějaký skřítek třeba? Skřítek, jo. Tak si to šlapej, fal. Akorát mám bahno všude. Tady si někdo asi neotřel bod, by nešel do mě. Speedy. Vojto, ty jsi s tím jezdil. Pane bože, no, to je ten důvod, proč to sem nechci dávat, protože ten, kdo dělal, jako neříkám, že by to neměl dělat, je dobře, že se o to aspoň pokusil dát špinící ten vašej byl prostě. Já bych se o to ani radši nepokoušel, protože to neumím jako, jo. No? Za to na něj nechci nadávat, za to, co to dělal. Ale jako je to udělaný, jako že se to člověk učil, nebo že to spíš odflák. Protože to dal na každém textu, co tam byla. To je jedno. Pídy, už ti svítím, no tak. Oh yeah. Tu máš hodný světlo, je super luxus. Jo, no. A proto je vypnu. To chci v reálu, ty řezačku. Dáme na půl, ne? Jo, no. Kolik platíš? Kolik stojí? Abych řekl, že takových milion bude stát, ne? Dva, tři možná. No. Kolik dáme každý mega půl, ne? Jo, no. Ne, ty dáš dva. Ty starší. Na kdo bude platit lišt? No tak ty zaplatíš řezačku, já vezmu lištu. Jo? Jo. A? Tak to se mi nelíbí. Jo? Jo, takže my pak natočíme video z reálu, jak s Vojtou si koupíme tu řezačku, kde měla mít 20 nic. Ale to jen bude, až budeme milionáři, až si to budeme s tebou. Vojta, já tam písničky dávat budu, takže nemusíš zpívat. OK, takže jsme po kratší technický přestávce, no, kvůli technickým problémům jsme se mě ztratili na nějaký záběr jeden. Za což se omlouvám, ale nedá se nic dělat. Nedá se ho svítit. No a my se s vámi pomalu tady rozloučíme. Pomalu. Vás už to nebude bavit, jistě. Jistě. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, napište důvod. Pokud se vám líbilo, tak napište, proč se vám líbilo. Pokud se vám líbí Speedyho tvorba a všech rejžáků, tak dejte odběr.
jo, dejte odběr, jestli chcete vidět další videa. Jestli si s námi chcete zahrát, máte v popisku TSko, na který přijďte, dejte do náboru. Pak se přidejte přidejte se taky ke skupině na Facebooku, lajkněte naši facebookovou stránku a já budu hrozně moc spokojený a budu mít mnohem víc nálady točit další videa. Takže určitě nebudete litovat. Když jo, no, přesně tak. Přijde to o 30 vteřin svého života. Což není moc dlouhá doba. Takže se mějte hezky a čus. Čau.